Takže čau tady, vítám vás u tohohle toho živýho letsplaye. Zahraj Standoff, off. Většině si ale uděláme takovou malou rekapitulaci páteční sportky, kde jste mimo jiné mohli vyhrát jeden ze 7 zájezdů. Myslím si, že s výhrou 100 000 korun se určitě českému rybníčku nevydá výherce ze Středočeského, Královéhradeckého a Ústeckého kraje. No lidi. Takže se nám dařilo v Olomouckém kraji, máme hned 2 výhry. No a stejný počet máme i díky internetovému sázení. Lidi, no. Uvidíme. Teď už se dámy a pánové, milí sázející, všichni na stejné startovní čáře a nemůžeme začít jinak než první tahem. Lidi, lidi. Nepíše nám někdo? Čau lidi, jsem napsal. 26. Čekáte na druhý tah? Děláte dobře. Tady je. Dnes máme 30. června. Je to tedy poslední černá sportka. Počkejme samozřejmě za přítomnosti notáře. Druhý tah je tady. 10. To lidi nějak nejde. 47. No, máme, to nejde lidi. 30. Flip kau. Čau lidi, čau, co měm. Dáme na sebe vrát. Nope. Nope. Černá lepka nebude lidi. Přes 1 400 000 korun velmi gratulujeme. Dámy a pánové, budeme se na vás těšit opět příště, znamená už ve středu, kdy Super Jackpot poberostl na částku téměř 133 milionů korun. Je krásný zbytek víkendu a na viděnou. Mám podívat se na Filipa Krále. Utare, Drifts, Greg, Use, Level, jestli chceš, jestli jim chceš dát prachy nebo na, jestli chceš někomu dát peníze. Aha, jestli to chci prodat, jo? Tady to. Asi. Co to je? Nevím, ale já streamuju, takže nemůžu. Jak se mám přiblížila lidi. No, tak to uvidíme. Mámo, podívej se na mě. A nějak mi to nefunguje. Ale
nakonec zahlasoval, tak to byla stříbro. Je to neuvěřitelné, ale pořád tomu nemůžu uvěřit, ale mám hroznou radost, tak je to bez. Určitě mi to pomůže do další závodu, získá se nějaký zkušení. Blízko medaily byl také cyklista Tomáš Bálek, ale ve finále Kirinu bohužel upadl a druhý celý krovka za to z kilometru nepřidal. Dnes skončil na pátém místě. Tomáš Bábek zvolil klasickou strategii, při které šetřil síly na finish, držel se v pozadí a plný energie se připravoval na reálnou bitvu o zlato. Plán mu ale zhatil obvyk na nebezpečný soupeř Španěl Peralta Gascon, který českého favorita srazil. Já jsem se při tom závodě ani nezadýchal, já jsem ten maximální výkon šetřil až tam a měl jsem úplně ten dokonalý moment na to, aby závod se do té doby vyvíjel skvěle. Lidi. A já věřím, že tam byl trenér, že to bylo na vítězství. Tomáš Bábek byl ve finále, co budu zase vyklávat doma. A to je podstatné, Karasbol na znáte ustál do těchto zranění. Večer vytučne se českou vlajku při závěrečném ceremoniálu. České basketbalistky končí na letošního mistrovství Evropy už v základní skupině. Rozhodla o tom jejich porážka s Černou Horou 57-70. Tam mi se to seká. Porážka vyšší než o 11 bodů znamenala jisté vyřazení bez ohledu na výsledek zápasu Francie Švédsko. Český tým se několikrát dostal. Neberte mě za nuba, protože mi se to seká lidi, takže to se napočítá za nuba. V posledním útoku střílela Krakovičová, jenže netrefila a Češky vypadly. A já střílím a ono, prd. A já jdu a ono se to aj laguje, lidi. Nevím, já to nebudu hrát, lidi se to strašně laguje, nevím, co s tím je. Přičit se nedá ani od té hry, bude odpojit. Tyhle lidi. Já jsem teda vzpadala ruku. Nemůžu hrát prostě, no. Tady ten mobil je nefunkční. Mačkám na všechno, nefunguje prostě. Podíváme se na chvíli.